Taky tady vítám Petra Plaňanskýho, který vlastně tady paní Líblovou doprovází. A taky je tady dcera paní Líblový, která žije v Kanadě, že jo? Pokud jsem to správně pochopil, tak to je taky docela vzácná návštěva z takové dálky. Já jsem chtěl říct, že až pokud budete mít někdo dotazy, tak dotazy bude možný pokládat až vlastně po skončení toho vyprávění. Ten dnešní večer, jak jsem si přečetla, se jmenuje Jak jsem přežila Osvětim. Tak já se k tomu jistě během toho svého vyprávění dostanu, ale já bych trochu snad osvětlila to, co pan Plaňanský tady přednesl. Byl to takový úvod do celé té problematiky. A tak já bych to doplnila svými osobními zkušenostmi. Pan Plaňanský tady ukázal, co byly norimberské zákony. A tam jsou takové černé tečky a černobílé tečky a bílé tečky. Černé tečky to jsou ti, kdo platili za Židy, kdo tedy záleželo na tom, jakého kdo měl dědečka a babičku. Pokud měl někdo 4 ty prarodiče zapsané někde v židovských matrikách, tak prostě byl žid. Nedalo se s tím nic dělat, mohli se ti prarodiče nechat třeba pokřtít a jejich děti se mohly nechat pokřtít a tak dále. Pokud byli zapsáni v té židovské matrice, tak platili za židy. Tak já jenom bych tady řekla, že všichni moji, ať už rodiče, prarodiče a všichni další předkové, by měli ty černé tečky. Takže když potom začaly platit i v protektorátě tyto zákony a všechna nařízení, která se týkala Židů, tak se to týkala i naší rodiny. Bylo to samozřejmě pro nás, pro naši rodinu, nebo pro mě, já jsem ještě malá tenkrát, něco nového, protože my jsme žili, já tady pocházím z Prahy, ačkoliv jsem dneska z Prahy přijela, já pocházím z Kutné Hory, v Kutné Hoře jsem se narodila a tam jsem také vyrůstala a tam jsem prožila první léta svého, řekla bych, šťastného dětství. Na tomhle obrázku jsou moji rodiče a moje mladší sestra. A my jsme byli normální, bych řekla, že jsme jako normální rodina. Můj otec byl lékař, maminka byla s námi tenkrát dětmi v domácnosti, jak bylo zvykem. Já jsem sice věděla, že jsme židovská rodina, protože když jsem začala chodit do školy, tak jsem chodila samozřejmě na, jak se tenkrát říkalo, mojžíšské náboženství, protože náboženství byl povinný předmět. No ale to nebylo nic zvláštního, protože děvčata ve třídě chodila na evangelické a na československé a na katolické, no my jsme tam byli 2 židovky a tak jsme chodili na to mojžíšské. Jinak doma jsme slavili Vánoce se stromečkem a žádné předpisy nebo tak jsme nedodržovali. Samozřejmě já jsem o tom věděla. Moji dědeček s babičkou z tatínkovy strany, ty ještě dodržovali různá ta nařízení a předpisy. Pro mě bylo vždycky takové, řekla bych, až dojemné, když jsme k ním přijeli na návštěvu, oni nežili v Kutné Hoře, ale v Čimelicích a později v Berouně. A když jsme odjížděli, tak dědeček vždycky nám položil každému z nás ruce na čelo a přitom něco říkal, když ty tak nám žehnala, to na mě dělalo dojem. Ale bylo to pro mě něco vlastně zvláštního, protože z domova jsem nic takového neznala. Když jsem potom byla trochu větší, tak je druhý dědeček, který žil s námi v domě s babičkou, tak ten mě na velké židovské svátky bral do synagogy
velké židovské svátky, to je především Nový rok, který je vždycky v září, a o 10 dní později vůbec největší židovský svátek, Den smíření. Takže tohle všechno jsem já sice věděla, no ale byla to taková spíš teoretická znalost, protože doma jsme, jak už jsem říkala, vedli docela normální život. Ten normální život se začínal měnit už vlastně v té takzvané druhé republice, mezi obsazením Sudet, odstoupením Sudet v září 1938 a tím 15. březnem 1939, protože jednou jsem přišla ze školy a na tabulce, kterou měl otec na domě, samozřejmě jako lékař, měl takovou tabulku na domě, kde stálo, kdy jsou ordinační hodiny, jméno a titul, tak tam byla taková nálepka židovský lékař životu nebezpečná. A to bylo něco, já bych řekla, úplně nového, protože já mám dojem, že během té první republiky se nic takového nestávalo a bylo úplně jedno, jestli je člověk žid nebo něco jiného. Ale právě ta doba už se začala v té takzvané druhé republice měnit. Tak rodiče to seškrabovali z té tabulky. Samozřejmě pak přišel 15. březen, obsazení zbytku Československa. To, jak jistě víte, tak po tom odstoupení Sudet se potom 14. března 1939 prohlásilo Slovensko za samostatný štát. No, takže byl takový malý kousek, ještě menší, než je dnešní Česká republika. No a potom právě po zřízení protektorátu tak začala platit všechna možná protižidovská nařízení a všechny možné protižidovské zákony. Jedna z prvních věcí, která postihla naši rodinu, bylo to, že otci byla zakázána jeho lékařská praxe. Nejenom tedy jemu, ale i všem ostatním lékařům a vůbec těm, kdo zastávali takzvaná svobodná povolání, to byli lékaři nebo právníci a podobně, což samozřejmě bylo dost velkou ranou, protože můj otec byl, myslím, dobrý a oblíbený lékař, to ještě mnoho let po válce ještě na něj lidé vzpomínali. Na to, on potom podal žádost, zda by mohl vykonávat praxi alespoň pro své židovské pacienty, tomu bylo povoleno, ale na té tabulce, kterou měl na domě, muselo stát nejdřív německý a potom český židovský lékař, který nestálo už tam životu nebezpečno, ale to označení židovský lékař tam muselo být. Já si vzpomínám, že v té době si různí lidé, kteří chodili kolem, že se divili, říkali, my jsme ani nevěděli, že doktor Fantl, tak se otec jmenoval, je žid. No a to byl jenom začátek. Mohl tedy potom vykonávat tu praxi pro židy, bylo mu přísně zakázáno ošetřit někoho jiného. Jenom k tomu ještě bych třeba dodala takovou maličkost. Jednou se stalo, nevím přesně, kdy to bylo, ale v té době někdy v roce 40, že v noci někdo zvonil a tam byl jakýsi člověk, který měl zraněné oko a prosil otce tady o pomoc. No a otec tenkrát musel říct, je to velice líto, ale já vás nesmím ošetřit a obraťte se na některého jiného lékaře. No ten pán tenkrát říkal, no já už jsem zvonil u několika, ale nikdo mi neotevřel až vy. No ale otec ho nemohl ošetřit, protože se nedalo vlastně ani vědět, jestli to není nějaká provokace nebo něco. No ale potom dostal dokonce povolení, že smí poskytnout první pomoc. Ale jenom skutečně první pomoc a musel o tom napsat potom podrobné hlášení na úřady. Ale on potom už nikdo tu jeho první pomoc ani nevyžadoval. Tak to bylo první nařízení, které se nás tedy velice týkalo. Pak nastala ta další opatření. Museli jsme odevzdat všechny cennosti, ať už to byly, my jsme neměli žádné velké zásobky, nebo abych řekla velké
nějaké cenné rodinné šperky, no ale nějaký ten prstínek a náušnice a řetízek rodiče měli, to všechno se muselo odevzdat, měli si ponechat jenom snubní prstínky a samozřejmě se museli se odevzdat věci jako jízdní kola, fotoaparáty, kožichy, takové věci, že ty jsme sice ani neměli, takové nejrůznější věci. V židovských rodinách dokonce nesměl být ani žádný domácí takový mazlíček, nějaký pes nebo kočka. To všechno bylo v židovských rodinách zakázané. Nesměli jsme se dáli nejdřív z okresu, potom ani ne z katastru obce. V Praze nesměli Židé používat dopravní prostředky, tedy tramvaje, jenom v posledním vagóně, pokud tam náhodou bylo místo a tak dále. Prostě těch nařízení bylo plno, já snad to ani nemohu všechno vyjmenovat, protože to o tom konečně si můžete někde něco přečíst. Mně se velice dotklo, když v létě roku 40, právě když jsem skončila 5. obecnou, přišlo nařízení, že židovské děti nesmí chodit do školy. Já jsem tenkrát měla jít do, jak se říkalo, do Měšťanky a to mě bylo velice líto, že už s těmi kamarádkami, spolužečkami ze školy se neuvidím, jenom s tou jednou, která také byla židovka, tak s tou jsme se potom učili doma, protože to nějak rodiče zařídili, že jsme se učili doma a přece jenom jsme nezůstali jen tak úplně bez nějakého vzdělání. Ta opatření byla čím dál, jak bych řekla, přísnější, Židé nesměli nakupovat v normálních obchodech, byly vždycky vyhraženy jenom jeden obchod, kde měli Židé možnost něco koupit, bylo to vždycky jenom 1 hodinu denně a tak dále. Potravinové lístky, které všichni dostávali, všichni obyvatele protektorátu, tak ty příděly pro Židy byly mnohem menší a některé věci pro Židy vůbec nebyly, jako například ani takové byly lístky na ošacení nebo ty nešaty. Nic takového Židé nesměli dostat, ani ne cigarety nebo tabák, sladkosti, ale postupně i další zcela normální potraviny byly stále menší a menší. Tak ten život nebyl snadný, ale byli jsme pořád ještě doma. Ale i to se mělo brzy změnit, protože v říjnu v roce 1941 začaly deportace Židů z protektorátu. První transporty odcházeli z Prahy, bylo to několik tisíc lidí, mužů, žen a dětí, kteří byli z Prahy posláni do Polska, do města Loč, u kterého byla jedna taková čtvrt už vyhražená pro Židy. Tam byli ti polští Židé a k nim potom byli posláni i ti Židé z Prahy, z protektorátu. Bylo to několik tisíc lidí z Prahy, z Brna potom odešlo 1000 lidí, bylo posláno do běloruského Minska. No a krátce na to potom začaly úřady, rozhodly německé, že někde na území protektorátu by měl být takový tábor, kde by Židé byli shromážděni. Byly prý několik různých návrhů, zda to má být u větších měst vždycky 1/4 nebo tak. No a nakonec volba připadla na Terezín. Já nevím, jestli někdo z vás byl v Terezíně. Terezín je pevnost, kterou nechal postavit Josef II. Měla sloužit k obraně tenkrát monarchie proti Německu, protože v té době vztahy mezi rakouskou monarchií a německým císařstvím nebyly zrovna dobré. No a Čechy byly ta nejsevernější výspa, proto nechal Josef II. Postavit 2 pevnosti ve východních Čechách, která byla později nazvaná Josefov, a v severozápadních Čechách Terezín, který byl nazvaný podle matky Josefa II. Marie Terezie. No a toto město, respektive jeho budovy,
byli vybráni, aby se stali takovým táborem, kde budou ti Židé z protektorátu soustředění. Těch důvodů asi bylo několik. Jednak součástí té pevnosti terezínské je i takzvaná malá pevnost, která je od toho města Terezína asi 10 minut pěšky vzdálená. A ta byla, která vždycky od samého počátku, ještě za Rakouska-Uherska, sloužila jako vězení. Byl tam takový jeden z těch známých vězňů, byl mladý Srb, který střílel na následníka trůnu v Sarajevu. Byl tenkrát příliš mladý na to, aby byl popravený, tak ho odvezli do terezínské malé pevnosti a on tam po nějaké době zemřel na tuberkulózu. Tak ta malá pevnost existovala jako vězení a tu také si gestapo potom vybralo po tom březnu v 39. roce jako takovou pobočku pražského gestapa. Takže tam existovala už ta malá pevnost jako vězení existovala. No a v té velké pevnosti v městě Terezíně, které bylo posádkovým městem, tenkrát před válkou mělo asi 7 000 obyvatel, včetně armády. No a bylo tam několik obrovských budov těch kasáren. A tato kasárna sloužila jako první právě vlastně ubikace pro ty lidi, kteří tam byli, pro Židy, kteří tam byli posláni nejdříve z Prahy a potom i z dalších míst protektorátu. Takže jakmile začaly tyto transporty na podzim 1941 a začaly docházet transporty i do toho Terezína, tak bylo jasné, že je jenom otázkou času, kdy přijde na řadu i Kutná Hora a okolí. My, naše rodina, nejenom tedy my, ale Židé z Kutné Hory, přišli na řadu začátkem června 1942 a museli jsme nejdřív na 3 dny do Kolína, kde bylo takové shromaždiště v jedné kolínské škole. No a odtamtud jsme potom dojeli ještě, jak ukazoval pan Plaňanský, osobním vlakem směr Terezín. Ono v Terezíně není nádraží, nebylo a není. Nejbližší vlaková stanice je Bohušovice, která je vzdálená tak asi 2,5 kilometru od Terezína. No a z tohoto nádraží jsme museli jít s těmi zavazadly, která jsme měli, dojít do Terezína. Na osobu tenkrát to bylo známé od samého počátku, že na osobu smí člověk mít 50 kg zavazadel. Můžete posoudit a uvážit, jestli je to moc, nebo jestli je to málo a co byste tak asi si zabalili, kdybyste měli se vydat na takovou cestu. Nevěděli byste pořádně kam, nevěděli byste na jak dlouho a jak to tam vypadá. Bylo to tak, že skutečně ten poslední půl rok od počátku těch deportací to byla, myslím, jediná věc, o které se v židovských rodinách mluvilo, no co si vezmeme do toho Terezína sebou. Protože to bylo v roce 41, 42, ta zima, to zrovna nevypadalo, že válka by skončila a tak se muselo uvažovat, co všechno sebou. Byly takové různé recepty, co připravit k jídlu, aby to vydrželo. Dělali jsme jížku, vařili jsme, maminka vařila mléko s cukrem, až to byla taková hustá, hnědá, světle hnědá hmota, ta se dávala do papírových kelímků, protože si každý myslel, to asi výživné, bude to sladké. Tak takové všelijaké přípravy byly, no a nakonec tedy každý měl těch 50 kg zavazadel, což tak byl na zádech batoh, k tomu stočená deka a polštář, no a pak ještě kufr. Všechno muselo být označené transportním číslem, protože každý, kdo byl dostal povolání do transportu, dostal přidělené transportní číslo. To jsme pak museli během celého toho transportu mít na krku. Byla to taková kartička s jménem toho transportu, což byla to byla písmena k tomu, to transportní číslo.
No takže jsme takhle, i my takhle vybavení jsme vystoupili v Bohušovicích z vlaku a dali jsme se tou cestou do Terezína. V Terezíně to bylo zařízené tak, že byly rodiny rozdělené, muži a ženy bydleli zvlášť, děti s maminkami, kluci asi do 10 nebo 12 let bydleli s těmi maminkami, no a potom ti starší samozřejmě museli bydlet s otci. Takže naše rodina, což byla tenkrát maminka, babička, moje mladší sestra a já, jsme přišli do ženských kasáren a otec přišel do mužských kasáren. Bylo to v době, kdy v Terezíně ještě bydlely zbytky původního obyvatelstva. Terezín jako obec byl zrušený, ale ještě tam byly zbytky těch původních obyvatel. No a dokud ti nebyli vystěhovaní, tak jsme nesměli ta kasárna opustit. A nemohli jsme se tedy stýkat s otcem nebo s nějakými známými a příbuznými, které jsme tam měli. Později, když už tam nikdo z těch původních obyvatel nebyl a celé to město, ono není moc velké, i na tom obrázku je to vidět, že to není žádné velkoměsto. Tam přejdete z jedné strany města asi za druhou za 5 minut. A to ještě všechno nebylo přístupné pro nás, tam byla zakázaná místa. Takže my jsme potom se mohli svobodně, abych tak řekla, po tomto městě pohybovat. Mohli jsme navštěvovat své známé a příbuzné. Ten život v Terezíně nebyl samozřejmě snadný, podstatně se lišil od života doma, ale přeci jenom se trochu ještě tomu normálnímu životu podobal, protože jsme byli v Čechách, měli jsme své věci, když jich nebylo moc a to jídlo, které jsme dostávali, se tak trochu podobalo normální stravě, i když samozřejmě to bylo nedostatečné a jídla nebylo nikdy dost, tak hlavně bylo naprosto takové, bych řekla, málo výživné a nebyly tam žádné vitamíny. Tak. To město bylo přeplněné, jak jsem říkala, před válkou tam bydlelo asi 7 000 lidí, na podzim 42 tam bylo skoro 60 000 lidí. My jsme teď se ptali, jak je velký Jičín, tak prý 16 000, tak já nevím, jestli si dovedete představit, že by tady najednou bylo 10krát tolik lidí a to město by se nemohlo rozšiřovat, protože Terezín ten je obehnán hradbami, což byla pro Němce výhoda, protože nemuseli stavět žádný plot s ostnatým drátem, ale to město bylo omezené, ten prostor tam byl omezený. Takže byl nejen nedostatek místa, ale samozřejmě také nedostatek vody, nedostatek proudu, nebyla dostatečná kanalizace. Jediné, co bylo ve velkém množství, co bylo hojné, byly nemoci, především infekční, protože ty se samozřejmě velice lehko šířily. No a potom všelijak takový ti nepřízniví spolubydlící, které člověk z normálního života ani nezná, jako jsou štěnice, blechy, vši a podobná hvěď. Co ovšem bylo, tady je na tomhle obrázku je takový snímek, takové ubikace, je to autentický snímek. Je to místnost, ve které jsem bydlela já, protože já jsem se časem, když to bylo možné, přestěhovala do takzvaného dívčího domova. To byl jeden z těch domů v Terezíně, který byl vyhrazen pro děvčata od 10 do 16 let. A ono bylo pro nás mnohem, děvčata, tam mě bylo tenkrát 13, takže pro nás bylo mnohem příjemnější bydlet se stejně starými děvčaty, než bydlet s těmi, jak se nám zdálo, samozřejmě starými ženami v kasárnách, protože když je vám 13, tak každý, komu je přes 20, už je starý. Jistě ti mladí to vědí teď a ti starší si to pamatují. Takže já jsem se s radostí ještě přestěhovala do toho dívčího domova a tam jsem bydlela v tomto, jak jsme říkali tenkrát, pokoji číslo 25. Tohle je snímek z filmu, který
se v Terezíně natáčel někdy na podzim v roce 1942 a shodou okolností se zachovalo několik sekvencí toho filmu. A před několika lety jsem se setkala s jednou pracovnicí Národního filmového archivu a ta prostě chtěla, jestli bychom já a známí moji ještě mohli identifikovat některé ty snímky, no a byl tam také ten snímek. Já tam zrovna nejsem, ale je tam i moje nejlepší kamarádka a další děvčata, která tenkrát tam bydlela, některá přežila, některá ne, některá ještě snad i dokonce žije, ale to nevím úplně jistě. Takže takhle jsme tam bydleli a co bylo vůbec nejhorší, ale ze všeho. A bylo to něco, co jsme se dověděli krátce, když jsme do Terezína přišli. Bylo, že Terezín není žádná konečná stanice. Že z Terezína odcházejí neustále transporty někam, říkalo se tenkrát na východ, nebo se říkalo do Polska. Nikdo nevěděl kam. Rozhodně z toho transportu, kterým jsme přijeli my z Kutné Hory a okolí, tak prakticky skoro všichni byli za několik dní posláni dál, takže já jsem i těch pár kamarádů, které jsem měla, tak jsem u ně přišla. Ale to my jsme nevěděli napřed, to jsme se dověděli až pak v Terezíně. A to bylo, myslím, vůbec to nejhorší, že neustále jsme měli strach, že budeme posláni někam a nevědělo se kam. Naše babička, ta byla poslana na podzim 1942 někam, nikdy jsme o ní už neslyšeli. Takže to byla taková asi vůbec ta největší hrůza, kterou tam člověk měl. Jak jsem říkala, ti lidé odešli a zmizeli prostě. Jedinou výjimkou byli někteří z lidí, kteří byli také posláni takhle z Terezína pryč na podzim v roce 1943, v září 1943. Někteří z nich poslali korespondenční lístek do Terezína a na tom byla adresa odesílatele, jméno a pod tím německy tedy v českém překladu pracovní tábor Birkenau, Horní Slezsko. No, tak jsme si mysleli, no tak jsou v nějakém pracovním táboře, tak snad, když musí pracovat, tak snad se dostanou něco i najíst a tak. Naše rodina, tedy ten zbytek, rodiče, sestra a já, jsme dostali předvolání do transportu o 3 měsíce později, v prosinci 1943. A tak bylo nějaké tak skoro samozřejmé, že asi taky jedeme do toho pracovního tábora Birkenau. Už ta cesta z Terezína pryč se ničem nepodobala té cestě do Terezína, protože už to byla cesta v takovémhle vagoně. Ten vagon byl pevně zavřený, bylo nás v něm asi 50 lidí se s těmi zbytky zavazadel, která jsme ještě měli. V jednom koutě byl kbelík s pitnou vodou a v druhém koutě byl kbelík místo toalety. To se těžko dá popsat, ta situace, to nechám vaši fantazii. No ten vlak se dal do pohybu, jeli jsme někam, to někdo, tam je takové malinké okénko zavřižované, bylo přísně zakázané se někam dívat, no ale někdo přece jenom sledoval, že jedeme směrem tedy na východ, že jsme minuli Ostravu. A potom vlak zastavil a ukázalo se, že jsme v Osvětimi. Jméno Osvětim bylo známé, protože jména koncentračních táborů v protektorátě známá byla. Jistě víte, že už hned na podzim 1939 byli do koncentračního tábora v Sachsenhausenu posláni studenti vysokoškolští a vůbec, když někdo se jakýmsi způsobem provinil proti Němcům, tak skončil někde v káznici, v koncentračním táboře. Takže taková jména jako Dachau nebo Buchenwald nebo Osvětim byla známa. Ale nikdo z nás netušil, že Osvětim není jenom koncentrační tábor, ale že to je vyhlazovací tábor. A že to Birkenau, také si ten jakýsi pracovní tábor, že je horší část té Osvětimi, protože tam byly plynové komory.
My jsme tedy, když se ten vlak zastavil a ty dveře se rozletěly a tam bylo plno SSáků se psy a křik a povely všelijaké, museli jsme všechna zavazadla tam nechat. No a dostali jsme se do tábora. Ten osvětimský tábor je rozdělený na několik částí. No a ta část, do které jsme se dostali, tak tam to byl takzvaný rodinný tábor. Říkalo se mu rodinný, protože tam bydleli v jednom, živořili v jednom táboře muži i ženy. Normální koncentrační tábory jsou vždycky buď mužské nebo ženské. Třeba Ravensbrück byl ženský koncentrační tábor a tak. A i v Osvětimi byl mužský tábor a ženský tábor. Ale byly tam dvě výjimky, kde byli v jednom táboře i muži, i ženy, samozřejmě každý zvlášť. Byly tam dvě řady baráků, v jedné žili muži, v jedné ženy. Kromě toho našeho tábora, tak byl ještě takzvaný cikánský tábor, kde, protože cikáni, tenkrát se říkalo cikáni ještě, a ne Romové nebo Sinti, tak ti na tom byli jenom o málo lépe než my, protože i oni nebyli vyvolená rasa a i oni byli deportováni do táboru. No, my jsme se v tom táboře setkali s těmi lidmi, kteří tam byli už ty 3 měsíce od září a od nich jsme se tak pozvolna dovídali, jak ten život tam vypadá. Ten samozřejmě potom byl naprosto jiný než život v Terezíně, co se nedá ani srovnat. První noc hned nám vytetovali čísla na ruku, šli jsme do takzvané sauny, což byly takové sprchy. Když jsme tam odcházeli, tak jedna z těch starousedlic říkala, no, doufejme, že se vrátíte. My jsme vůbec to nechápali, co ona myslí, nebo proč to říká. No, později jsme pochopili, že často těm příchozím transportům řekli, nebo těm lidem řekli, že budou se koupat, že budou do sprch, no ale z těch sprch netekla voda. Z těch sprch se řinul plyn a oni se tam tu nedostali. Tak my jsme se vrátili zpátky, samozřejmě už ne ve svých šatech, ale v nějakých hadrech, v takovém starém oblečení, které jsme dostali. No a museli jsme se nějak vyrovnat s tím, kde jsme. Ten život tam byl dost otřesný. Tady na tom obrázku vidíte jednu ukázku, já nevím, jestli byste poznali, co to je na tom obrázku. Tady ta lavice s těmi dírami. Já vám to prozradím. To byla latrína. Tam se chodilo na záchod, to byl jeden blok, z těch bloků 32, a tam se muselo chodit. Tak vidíte, že to je naprosto něco, co nějak neodpovídá lidské důstojnosti. Když jsme tam byli 3 měsíce v březnu, tak přišel rozkaz, že ti, co tam jsou už od září, takže budou převezeni do jiného koncentračního tábora, že ten náš tábor je moc plný. Tak. No oni neodešli do jiného tábora, ale v noci z 8. na 9. březen, brzy teď to bude právě zase jedno výročí, tak skoro 4 000 těch, kteří tam zbyli z těch 5 000, kteří tam přišli v září, tak skoro 4 000 skončili v té noci v plynové komoře. Zbyla jenom dvojčata a několik zdravotníků, lékařů a sester. Ta dvojčata zbyla protože ten osvětimský takzvaný lékař Mengele dělal pokusy na dvojčatech a tak si ta dvojčata chránil. Tím některá z těch dvojčat přežila. Já jsem znala jednoho z těch dvojčat, který přežil, ale on měl celý život vlastně z toho následky. Před několika lety zemřel. No a nejhorší bylo, že potom začaly takové zvěsti, že oni měli půlroční lhůtu od září a že my, co jsme přijeli v prosinci, takže taky máme takovou půlroční lhůtu. No tak jsme začali počítat. Byl březen, tak v červnu ta naše lhůta měla skončit. Ono to bylo velice těžké si to představit. Mě bylo celých 15. A teď jsem si měla představit, že to všechno skončí. To je taková představa,
které se člověk vzpírá. Na druhou stranu jsme si nedovedli představit, že by to skončilo jinak. Když jsme měli tady tu zkušenost, jak skončili ti naši příbuzní a známí z toho, kteří tam byli od září. Nakonec to dopadlo jinak, protože, teda alespoň pro některé z nás, protože v červnu, když ta naše lhůta uplynula, tak o něco později přišel rozkaz, že ti, co jsou práce schopní, takže budou posláni do Německa, do koncentračních táborů a na práci, takže budou pracovat. Německo bylo zničené, že to bylo po náletech velkých. No ale byla stanovena věková hranice, kdo je z práce schopný. A ta věková hranice byla 16 až 50 pro muže a 16 až 40 pro ženy. Z naší rodiny se do toho nikdo nehodil, ne, protože rodiče byli o málo starší, sestře bylo 12 a mě bylo těch 15, takže nás to celkem nezajímalo. Ale potom jednoho dne, když přišla ta vedoucí toho našeho bloku, to byla jedna z nás, která měla ten celý blok na starost, tak četla čísla lidí, kteří mají jít v té, jak se říkalo tenkrát, selekci, to byl takový výběr, jestli skutečně ten, kdo odpovídá věkem, je také ještě práce schopný. No, tak četla moje číslo. A já jsem za ní šla a říkala jsem, no, to je nějaká chyba, teď mě ještě není 16. A ona se podívala na ten papír, který držela v ruce a říkala, no tady je napsané, že jsi se narodila 1925, tak je ti 19. Ale já jsem se nenarodila 1925. Já jsem se narodila o 4 roky později. Ale někdo se někde splet. To se vám určitě taky někdy v životě stalo, že jste se přepsali. Někdo napsal 5 místo 9. No a mě tato chyba, kterou někdo udělal, nevím kdo, nevím kdy, no tak ta mě zachránila život. To je tedy ten důvod, jak jsem já přežila Osvětím. Tahle chyba, řekla bych, chyba tisku, když to bylo psané. Protože nebýt té chyby, tak jsem tam zůstala samozřejmě. I když oni potom, ta 15letá děvčata se mnohá přihlásila dobrovolně, že půjdou na práci. Ale já bych to byla neudělala, protože mamka tam zůstala s tou mladší dcerou a s otcem, takže já bych tam byla zůstala taky. Ale takhle se nedalo nic dělat. Já jsem to musela k té selekci, tou selekci jsem prošla, no a tak jsem se dostala s práce schopnými ženami a děvčaty s Osvětimi pryč. Po několika dnech v ženském táboře jsme zase nasedli do vagónu, zase do dobyčáků, ale protože jsme neměli žádná zavazadla, bylo to v létě, měli jsme jenom takové letní vězeňské šaty s krátkým rukávem a potom košilku a dřeváky, jinak vůbec nic jiného. To bylo všechno, co jsme měli na sobě, s sebou jsme neměli nic, takže se nás těch 50 do toho vagónu lehko vyšlo. No a ten vlak se dal na cestu, my jsme tomu dlouho nevěřili, že skutečně odjíždíme s Osvětimi pryč, protože Němcům se nedalo věřit, že ty práce schopní skutečně ujdou těm plynovým komorám. No ale když jsme projížděli první polská města, první polské město byly Katovice, kterými jsme projížděli, no tak jsme začali doufat, že jsme tedy skutečně s Osvětimi pryč. Dostali jsme se, nakonec jsme dojeli do Hamburku, kde jsme strávili potom celkem 3/4 roku. Patřili jsme ke koncentračnímu táboru Neuengamme, to je takový méně známý koncentrační tábor, který byl na okraji Hamburku. My jsme byli v takových 3 pobočných táborech. Museli jsme velice těžce pracovat na odklizovacích pracích, z těch trosek všelijakých vyhrabávat různé kolejnice, nebo nějaké celé barely ještě, nebo cihly, které byly ještě celé k použití a ty všelijak je si podávat a rovnat do takových řad. Kopali jsme základ, v zimě potom jsme kopali příkopy na vodovod a na elektrické vedení. Byla to velice těžká práce, jídlo bylo stejně nedostatečné jako už
v Osvětimi jednou denně polévka, když jsme se vrátili z práce, nemoc vydatná a kousek taková porce chleba a k tomu kousíček margarínu nebo lžíce marmelády, nějaké řepné a tak. No a krom toho každou noc byly nálety, takže jsme se ani nemohli vyspat, někdy byly nálety i přes den. Když jsme se jednou na jaře 45 už vrátili z práce, tak se ukázalo, že i ten náš tábor byl vybombardovaný, takže jsme tam z těch trosek ještě vyhrabali snad nějaké zbytky pokrývek a tak. No a brzy na to nás poslali vlakem, ještě nemuseli jsme jít tedy pěšky, vlakem jsme dojeli nás poslali do koncentračního tábora Bergen-Belsen, to je někde tak nejspíš v severozápadním Německu, nedaleko, ne příliš daleko od Hannoveru. Nejbližší železniční stanice byla v městě Celle, no a odtamtud jsme šli do toho Belzenu pěšky. V Belzenu v té době to vypadalo dost příšerně, protože tam Němci soustředovali vězně z těch okolních nebo z těch severoněmeckých všelijakých táborů. V té době tam bylo nepředstavitelně lidí, netekla voda, nedostávali jsme skoro nic k jídlu. V tom baráku, kde jsme bydleli, tam nebylo nic, tam byla jenom holá podlaha, žádná sláma, žádný slaník. Ani tam nebylo dostatek místa na to, abychom si tam nějak se mohli natáhnout. No a co bylo vůbec asi nejhorší, že se tam všude bylo plno šatních vší. Šatní vši, to je něco, co v normálním životě se ani nevyskytuje. Normálně člověk zná tak ještě vši, které mají někdy děti přinesou ze školy ve vlasech. Šatní vši se udržují v oblečení a na těle a jsou velice nebezpečné, protože přenášejí skvrnitý tyfus, což je velice těžká infekční choroba. No a těch vší tam bylo plno, takže byla jenom otázka času, kdy tu nemoc dostaneme. Netrvalo to naštěstí dlouho, protože 15. dubna přišla bělická armáda a ten tábor osvobodila, takže jsme doufali, že tedy to máme všechno za sebou, že jsme nejenom Osvětim, ale i to další všechno přežili. Samozřejmě pro mnohé z nás tomu tak nebylo, protože spousta ještě zemřela po osvobození, ať už na tyfus, nebo na vyčerpání, nebo na jiné choroby. Ale jak vidíte, tak jsem já přežila i to a jsem tady ještě pořád, ačkoliv už je to od té doby spousta let. Takže to je ten můj příběh, jak jsem přežila Osvětim. Přežila jsem ho proto, že se někdo spletl a měl chybu, udělal chybu. Někdo to narození. Bohužel tu chybu nikdo neudělal od data mých rodičů, takže oni i sestra tam zůstali. Jak jsem se po mnoha letech dověděla, celý ten tábor, ten náš, i ten druhý rodinný tábor cikánský, byly zlikvidované 11. a 12. července roku 1944. Takže to je ten příběh. A teď, jestli máte nějaké dotazy. Tak dotaz byl, kam jste šla po tom osvobození a jaký byl ten váš další příběh? No samozřejmě, když po osvobození, tak já jsem chtěla jedinou věc. Já jsem se chtěla vrátit domů do Kutné Hory. Takže hned, jakmile začala fungovat pošta, no to nebylo hned, protože jsme byli osvobozeni 15. dubna a válka skončila až v květnu. No ale jakmile začala fungovat pošta, tak jsem napsala do Kutné Hory, protože tam jsme měli takovou, bych řekla, dobrou duši. To byla paní, která byla původně pomocnice v domácnosti v rodině mé babičky. Přišla do té rodiny, když asi mojí mamince bylo 20 let. A byla tam celou tu dobu, a když potom se babička s dědečkem a s ní přistěhovali i k nám, když jsme se museli sestěhovat, tak bydlela i s námi. No a to byl člověk, který nám velice pomáhal celou tu dobu, protože jednak jsme u ní mohli nechat nějaké věci. Když se muselo všechno odevzdat, no tak mamka třeba nějaký prstínek, který tak lidi neznali, který nenosila moc, tak on neodevzdala.
a tahle, ona se jmenovala Faninka, tak ta ho schovala. Měla různé naše věci, schovala, takže já díky ní mám ještě dneska fotografie nebo věci po rodičích. No ale nejen to, ona nám také posílala, pokud to bylo možné, nebylo to vždycky, ale pokud to šlo, tak nám posílala balíčky do Terezína i později do Birkenau. No tak samozřejmě, když válka skončila, tak to byla první věc, že jsem jí napsala. Ona v té době, když ona se musela vystěhovat samozřejmě z našeho bytu a bydlela v podnájmu u jedné rodiny, což byli vlastně také pacienti mého otce dřív. A ti všichni pak psali, že se mám vrátit k nim, že mám čekat, až se vrátí naši, tak já jsem věděla, že se nevrátí. No ale oni potom tedy jsem se vrátila do Kutné Hory, tady k těm lidem, k té Fanince a k těm jejím, co u nich bydlela. No asi hned druhý den, to bylo až ale v červenci 45, protože já jsem po tom osvobození dlouho ležela v nemocnici a neměla jsem nějakou možnost se odtamtud dostat, až když v červenci byl vypravený první vlak tam z toho okolí z vězni do Československa, tak jsem tím vlakem jela. Ta cesta tenkrát trvala celý týden do Prahy. No z Prahy mě přivezl právě pan profesor Malý, u kterého ta Faninka bydlela, tak mě dovezl do Kutné Hory. Druhý den se mnou zašli k lékaři, ten zjistil, že mám velice závažný nález na plících, že musím okamžitě do nějaké plicní léčebny, všechno zařídil, takže já jsem za 14 dní odjížděla do Žamberka, tam jsem byla přes 2,5 roku. No a pak jsem se vrátila zpátky do Kutné Hory, v té době už mě bylo 19, dostala jsem mezi tím přidělený byt v našem domě, kam jsme se s tou Faninkou nastěhovali. No a teď, co jsem měla dělat? Tak mě bylo 19, měla jsem 5 tříd obecné školy, to tak nějak moc k životu není. No, tak jsem tomu svému poručníkovi, což byl ten pan profesor Malý, který mě přivezl z Prahy, tenkrát byl člověk plnoletý 21, no tak jsem říkala, že bych teda si chtěla udělat zkoušky za nějaké, abych měla doplněné základní vzdělání, tak jsem si udělala nejdřív zkoušky za nižší gymnázium, za kvartu, potom za 2 roky učila jsem se doma, protože samozřejmě v 19 jsem nemohla jít do školy, já nevím, z 12, 13, 14 letými dětmi. To snad by nešlo. No takže jsem se pak ještě 2 roky učila k maturitě, složila jsem všechny zkoušky za všechny předměty, udělala jsem maturitu a šla jsem studovat na univerzitu. Vystudovala jsem němčinu a češtinu. Během studia jsem se seznámila se svým mužem v posledním ročníku, když jsem byla, se mi narodila tahle dcera, co tady sedí. No a pak jsme žili dál v Kutné Hoře. Já jsem pak učila v Čáslavi na 11 letce. Později jsme se přestěhovali do Prahy, mezi tím se nám narodila další dcera. A přestěhovali jsme se do Prahy. A pak ještě později se nám narodil syn. Takže dneska máme 3 velice dospělé děti a 6 z části dospělých a z části malých vnoučat. Jestli víte o někom, kdo by s vámi jako ve vaší blízkosti prošel tu cestu, ten Terezín, nebo jste byla sama pak, nebo byl někdo, kdo vám byl na blízku z těch lidí celou dobu, nebo... Ano, byla to ta moje, poprosím pana Plaňanského, obrázek. Byla to tady tahle tam, že jo. Tam vpravo v rohu je taková černovlasá dívka. Tahle. To byla, jmenovala se Dáša, jmenovala se Dagmar stejně jako já. Akorát jí se říkalo Dáša a mně se říkalo Danka. Já jsem se s ní seznámila velice brzy v Terezíně, na dvoře, ještě dokud jsme nesměli ven. Z těch kasáren spolu jsme se pak přestěhovali do toho dívčího domova a ona také přijela do Birkenau o 3 dní později než já. Byly vždycky, ty transporty byly jako 2 za sebou. Tak my jsme byli ten první a ona byla ten druhý. Bylo to o několik tisíc lidí zase víc.
A ona se dostala s Osvětimi pryč tak, že její maminka byla mladší než těch 40. Její mamince bylo 38, takže musela jít k té selekci. No a Dáša se přihlásila, že půjde s ní dobrovolně. Jenomže u té selekce ta maminka neprošla, protože vypadala špatně a byla nemocná, ona už byla i v Terezíně, vypadala špatně. No a Dáša prošla. Takže jsme zůstali spolu. A byli jsme spolu celou dobu, drželi jsme se velice těsně u sebe vždycky, abychom zůstali spolu. Dělili jsme se o všechno. Když jsme našli někde něco k jídlu, tak o každé, kdyby to bylo jediné sousto, nebo jediná, já nevím, kdyby jsme našli jedinou třešeň někde, tak jsme se o všecko dělili. A ona také přežila, ona se dokonce ani nebyla tenkrát nemocná, když skončila válka, vrátila se o něco dřív, ona byla původně z Prahy a měla v Praze strýčka, tak se vrátila o něco dřív, ale stejně jsme byli potom neustále v kontaktu a ona byla vlastně, protože já jsem neměla žádné příbuzné, kromě jedné sestřenice, kterou jsem vlastně ani před válkou moc neznala, tak ona byla vlastně taková jediná příbuzná třeba pro moje děti. To byla prostě teta Dáša. A ona také, myslím, považovala vlastně naše děti trochu za své. Ona měla velice zajímavý osud, ona se potom v roce 62 se provdala, byla si amerického občana, i když nebyl původně z Ameriky. Vystěhovala se, žila potom v Kalifornii, dosáhla dost velkých úspěchů jako profesionálně, i když tady byla v Československu obyčejná účetní. A jezdila potom, každý rok jezdili do Prahy, ale bohužel před 6 lety zemřel v Praze její manžel a o rok později ona přijela, ještě tenkrát byla už pak nemocná, tak zemřela, tak je pochovaná na židovském hřbitově ten její manžel. Já bych se teda s dovolením na něco zeptal. Ano. Mě by zajímalo, jaký byly poměry mezi vámi nebo mezi těma lidma, kteří tam byli vlastně jako ty vězni. Jestli mezi nimi byla nějaká solidarita, nebo jestli jako se snažil spíš přežít tedy na úkor druhýho, nebo jaký byly vůbec poměry mezi těma lidma? Vzájemný. To bylo velice různé. Jako někteří lidé drželi, jako tady třeba Jan s tou Dášou a i jiní, to byli, my jsme nebyli jediné dvě, kteří drželi se pohromadě a teď myslím hlavně na Osvětim, protože takové ty nějaké vztahy, bych řekla, mezi lidmi horší se vyskytovaly až později. Právě v těch extrémnějších podmínkách. Ale tam potom skutečně byly případy takovýchhle, když jsme přišli do Osvětimi, do Birkenau, tak vedoucí tou blokovou, jak se říkalo, v tom baráku, kde my jsme bydleli, byla jedna taková mladá ženská, bych řekla. Já jsem si ji pamatovala z Terezína, já už si nepamatuju její jméno, ale vím, že v Terezíně ona, myslím, pracovala v zahradě, kde jsem taky, kam jsme chodili na práci, byla taková trochu starší než já. A ta tam byla o ty 3 měsíce dřív, ale ta byla tak strašně zlá. Ta tam v tom bloku, prostě když jsem měla nastoupit na apel, tak ona lidi vyháněla z holí a tlukla, jak křičela, byla a já tenkrát, tak mi bylo 14,5 asi. A já jsem nemohla pochopit, jak se může člověk, normální člověk za 3 měsíce takhle změnit. Takže někteří skutečně v té snaze snad, aby sami přežili, nebo tak, aby sami nějak se dostali, nebo měli nějaké uplatnění, nebo to lepší, tak se chovali velice zle, ale lidi jsou všelijací i v takových podmínkách. Ale samozřejmě spousta lidí drželo velice. To bylo důležité, mít někoho, s kým můžete, s kým koho máte prostě. Tak dotaz byl, jestli existovaly fyzické tresty a jestli existoval nějaký výraz vzpoury vás, jakožto proti těm věznitelům. No tak samozřejmě fyzické tresty existovaly. Já tady jsem byla to štěstí, že jsem dostala vlastně ráno jenom jednu, myslím, a to bylo v Belzenu, kdy nás hlídali
když ke konci toho, v té době, kdy už to vypadalo, že se blíží fronta, tak SSáci nějak utekli a hlídali nás maďarští vojáci. A my jsme s tou Dášou nějak zjistili, že tam někde je nějaké místo, kde je taková jáma, kde vlastně to bylo blízko kuchyně, kde je nějaká uložená stará taková zelenina, tak jsme tam šli. Chtěli jsme si nějakou tu mrkev vzít, no a ten tam hlídal ten voják a takhle nás pažbou praštil přes záda. Ale i třeba i jiný, tak jednou jsme byli v práci v Hamburku na ulici, tam nějak jsme vyhrabávali ty cihly a kolem jel vůz se senem. A říká se, že to je štěstí, seno. Já nevím, jestli to někdo zná, já vím, že tenkrát někdo myslel, že to je štěstí. A právě tahle Dáša takhle natáhla ruku, jako chtěla si kousíček té suché trávy vzít a okamžitě přiskočila SSačka a sfackovala je. Takže, nebo když byl v Osvětimi, když byl apel, což znamenalo stát v 5 stupech nekonečnou dobu, protože se stálo tak dlouho, dokud to ti SSáci nespočítali a to vždycky trvalo dlouho. A byl takový vždycky povel jako pozor a to platilo i pro nás, i pro muže, ale muži museli potom na povel, ty stáli u těch svých bloků a my u těch svých. A muži museli na povel čepice dolů, a samozřejmě všechno německy, si museli sundat čepici. Tam nějak musel každý mít na hlavě čepici. No a pak zase přišel povel, zase si nasadit čepici. No a když se někdo opozdil, což bylo snadné, protože třeba někdo ani nerozuměl těm povelům, no tak samozřejmě, jakmile tam, ať už to byl některý z těch blokových, který tohleto hlídal, ten některý vězeň, anebo ten SSák, tak to byly, ty taky vždycky dostali nějaké rány, takže to fyzické tresty samozřejmě existovaly. Jo a ještě druhá část otázky, jestli byla vzpoura, tak v tom našem táboře nebo v těch táborech, kde jsem já byla, nikdy žádná vzpoura nebyla. Z literatury vím, nebo se říká, že se připravovala vzpoura v Birkenau, právě tam v tom komandu, které bylo u těch plynových komor, ale vlastně k tomu nějakou vlastně nedošlo. Tak jenom musím zopakovat, že dotaz byl, jestli jste si uvědomovala váhu té situace, ve které vlastně jste a kde jste brala sílu nějak to vydržet, nebo jestli byly spíš myšlenky na to vzdát, rezignovat? Já bych řekla, že váhu té situace vůbec jsem si začala, nebo že se stalo něco zlého, jsem si uvědomovala mnohem dřív. A to 15. března 1939. To mě bylo necelých 10. Ale to ráno 15. března, když mě otec přišel budit, abych vstávala a šla do školy, tak říkal, už nemáme republiku. A přitom měl v očích slzy. Já jsem ho nikdy předtím neviděla plakat, ale věděla jsem, že je skutečně velký československý vlastenec a republiku opravdu miloval. A já myslím, že tenkrát, ačkoliv jsem byla malá holka, že jsem pochopila, že se stalo něco moc zlého. Takže potom všecko to už jenom byl takový důsledek toho všeho. No a mě se zrovna minulý týden se mi jedna holčička v těch Prachaticích ptala, jestli jsem se nechtěla někdy zabít. Tak jako se ptáte vy, podobně. Tak já ne, nikdy jsem na tohle nepomýšlela. Já si myslím, že člověk musí mít, nebo má, já si myslím, každý v sobě, nechci říct zrovna pod sebezáchovy, ale prostě vůli žít a to my jsme měli. Samozřejmě byli lidé, kteří to vzdali. V Osvětimi to bylo velice jednoduché, tam stačilo se přiblížit k těm ostnatým drátům, které byly nabité vysokým napětím. Pokud vůbec by se tam člověk přiblížil, protože už možná by ho zastřelili ty hlídači, tam ti strážci z těch věží dřív, no a tam stačilo se dotknout toho drátu. Ale já jsem nikdy takové myšlenky neměla, já jsem hrozně chtěla žít. Tak dotaz byl jenom, pardon, to zopakuju, jestli je možný odpustit těm lidem, kteří vlastně vám ubližovali a jestli bylo možné vychovat děti bez zatíženosti, nenávisti vůči
těm zodpovědným. No, tak jestli je možné odpustit, já nevím. Já to nikdy nezapomenu. A pro mě bylo velice, jako nebylo úplně snadné, když jsem i jaksi v rámci svého povolání, nebo jak bych to řekla, jezdila do Německa. Já jsem nic proti tomu neměla, nemám nic proti tomu jezdit do Německa. Ale před mnoha lety to bylo takové trochu obtížné, když jsem se měla potkat s někým, kdo byl starší než já. Protože pak jsem si samozřejmě musela, i když jsem nechtěla, tak prostě takovou si dávat otázku, no a co tak s tebou bylo. Já bych ještě měl dotaz tady na vaši dceru. Mě by zajímalo, kdy jste se vlastně ten příběh dozvěděla. Jako kdy jste se dozvěděla, čím vlastně ta vaše maminka prošla, nebo jak to vlastně všecko bylo. A jaký to pro vás bylo? Já teda si myslím, že to nebylo tak, že by si nás jednou rodiče posadili a řekli, tak teď vám něco povíme, ale že to jsme nějak věděli od jak živa, že teda jednak, že jsme trochu jiní než ostatní a že teda to, že nemáme žádný příbuzný, že teda my máme tu tetu Dášu, která není žádná teta, ale že tak si jako mezi sebou občas něco povídali, ale vlastně já myslím, že jsem se to tak dozvěděla jako osmózou a že vlastně jsem se mnohem víc, teda nejvíc musím říct, nevím, jestli to schválně, nebo jestli to tak bylo, ale nejvíc se o tom všem dozvídám tím, že občas málo kdy teda, že žiju v Kanadě, tak občas málo někam jedu a poslouchám, jak mluví s ostatními a odpovídám na otázky, tak tím si myslím, jsem se dozvěděla ze všeho nejvíc, nebo tím, že si... Tak dotaz byl, jestli jste se vrátila někdy do Osvětimi nebo na další místa, kde jste byla v tom koncentračním táboře. To je velice jednoduché. Do Osvětimi jsem se vrátila jedenkrát a víckrát už tam nepojedu. A na ta ostatní místa zase jsem se naopak vrátila mnohokrát. A vracím se tam dost často, konkrétně do Terezína, tam jsem každou chvilku. Byla jsem mnohokrát v Hamburku, byla jsem několikrát v Plzeni, takže to mi nevadí. A do Osvětimi jsem jela jednou, to bylo v roce 94, to bylo 50. výročí právě té tragédie, o které jsem mluvila. Byla tam tenkrát česká výstava, nebo výstava k tomu rodinnému táboru a byl vypravený zájezd. My jsme tam tenkrát s manžel tady jel se mnou. Já jsem byla velice ráda, že mu to tam můžu ukázat, ty zbytky i toho rodinného tábora. Tam už byly jenom takové zbytky těch komínů, našla jsem ještě, mám vyfotografované zbytky té latríny a tak, ale bylo to všechno tak živé, že jsem si řekla, že už tam víckrát nepojedu. I když na druhou stranu vlastně je to takový obrovský hřbitov. Je to obrovský hřbitov všech mých příbuzných. Tak a člověk na hřbitov jezdí, ale já tam nějak nemůžu. Tak dotaz byl, jak váš manžel reagoval na tu vaši zkušenost koncentračních táborů? No toho to vůbec nepřekvapilo, protože jeho maminka byla v koncentráku, když mu bylo 10, ani ne. Byla v Terezíně, tatínek byl v Postoloprtech, on byl u své nežidovské babičky. No a rodiče se potom v 45. roce v květnu po osvobození vrátili. No, jako pro něj to nebylo žádné překvapení tohle. Prosím? No přišel o svoji babičku, kterou mě velice miloval, tu židovskou, kde ten dědeček, ten umřel nějak dávno předtím, ten byl hodně starší, a o ty tety, které on měl velice rád, a o spoustu známých, které znal jako kluk, takže pro něj to nebylo žádné překvapení. Ale já vám můžu říct, že pro mě určitě je to mnohem starší život s ním, než kdybych si vzala někoho jiného. Protože spousta věcí je právě samozřejmých. A nemusím se bát, že třeba něco nezdá, nebo tak. Prostě je to mnohem jednodušší život. Jenom ten dotaz byl, jestli ze strany dozorců byl někdy náznak nějakého soucitu, jestli byli jenom poslušní těm svým nadřízeným.
No tak já byl v soucitu. V Osvětimi určitě ne a v Hamburgu, kde nás hlídali, jeden čas nás hlídali celníci, protože předtím nás hlídali vojáci, kteří potom nějak se z nich stali SSáci a byli od komandování na frontu, tak nás pak hlídali celníci, to byli takový starší páni. No tak u těch někdy, u některého možná byl takový náznak soucitu, tam byl jeden takový, který byl nosil takovou modrou uniformu, takže asi byl u námořnictva jako celník, teda u lodí. No tak ten byl takový trochu, snad někomu někdy něco podstrčil, nějaký kousek chleba nebo tak. Ale jinak, ne, jinak jestli byli zlí nebo poslušní, no byli prostě to, co byli a oni prostě pro ně Židi nebyli lidi. No, my jsme byli taková nějaká horší rasa. No, oni pro ně to bylo povolání. Možná, že ve skutečnosti to jsou známé příběhy, že ti velitelé koncentračních táborů vedli šťastný rodinný život, radovali se z dětí a tak, vedli normální život, ale to byla jedna věc a tohle byla druhá. Tak dotaz byl, když se díváte na svět teďka, jestli nemáte obavy, že by se něco takového mohlo znova zopakovat? To víte, že mám. To víte, že mám a to je důvod, proč chodím na takové besedy. Protože doufám, že když budu ten příběh, no, ať už to nazvete jakkoliv, vyprávět, no takže snad aspoň ti, co to slyší a možná jejich přátelé nebo děti, no takže si z toho vemou to poučení a že to nepřipustí, aby se to opakovalo. To nebezpečí tady je, o tom si nemusíme povídat. Stačí, když posloucháte to, co se děje někde v severních Čechách nebo někde jinde, když to běhá, nám taky vás pozádí. A takové, když se objevují všelijaké nějaké výkřiky, já nevím, cikání do plynu a tohle, nebo někdo, tak to se jenom, samozřejmě, že to nebezpečí tady je, ale já si myslím, a nejenom já, ale i ti ostatní, kteří také ještě jsou 100, chodit na takovéhle besedy, že to pomůže k tomu. Takže snad něco pro to, aspoň, že něco pro to se snažíme dělat. Tak otázka je, kdy jste poprvé slyšela, že je někdo, kdo popírá holokaust a jak vám u toho bylo? Já si nespomenu, když jsem to slyšela poprvé, to skutečně nevím, no. Samozřejmě to, já vím, že to existuje. Já jsem dokonce nedávno, protože jsem asi, nevím, jestli to je šitnost, nebo jsem si četla na internetu, co se tam o mě píše. A tam je jeden příspěvek někoho, kdo, nevím, kdo to je, protože to je samé nepodepsané, kdo tam mluví, jakože mluvil tak o takových věcech a že teda ty plynové komory, jak jsme to mohli vědět, takže no, je to dost hrozný, co se tam četla, no ale tak co můžete dělat? No, tak zase můžu říct to, co jsem říkala předtím, že doufám, že lidi budou věřit teda nám a ne tam těm. I když oni se tváří, že to mají vědecky podložené. No. Dotaz byl prostě, jestli existovala nějaká solidarita, jestli třeba lidi porušili ty nařízení toho odstupu od těch Židů, porušili to proto, aby vyjádřili nějakou solidaritu nebo náklonnost. Nebo no, podívejte se, mě v té době bylo 10. Asi, nebo tak, když jsme odjížděli z domova, tak mi bylo 13, takže já, jak se chovali ti dospělí, tak moc nevím. Já si pamatuju, jak se chovali moje spolužačky. Ale ono to taky nebylo tak jednoduché projevovat tu solidaritu. Ono to bylo nebezpečné nejenom pro ty nežidy, ale ono to bylo pro ty Židy, to nebylo zrovna jako moc, kdyby si někdo toho všimnul, no tak to, že tady ten Žid se tamhle baví s nějakou to, ale takže to nebylo tak snadné a těžko na to dá se odpovědět, jenom když jsem se zmínila o těch spolužačkách, já to občas vykládám ve škole, nevím přesně, kdy to bylo, nebo jestli už rozhodně, když jsem nechodila do školy, takže někdy tak
bylo 11 asi. Šla jsem po ulici po Kutné Hoře a šla proti mě nějaká moje spolužačka bývalá, a když byla kousek ode mě, tak si přede mnou uplivla. Asi si myslela, že mě to velice nějak bude trápit, nebo to mě to vůbec netrápilo, mě to spíš připadalo asi zvláštní nebo legrační. A za několik dní na to jsem šla zase po městě a potkala jsem jinou spolužačku, která držela v ruce pomeranč. A když jsme se míjeli, tak mi ten pomeranč, nic neřekla, jenom mi ten pomeranč trčila do ruky. Já si myslím, že je to docela typické a že takhle asi se chovaly nejenom ty 11leté holky, ale i dospělí.